babičky, tetičky, strýčci. Víte, jak já se jmenuju? Ano, já jsem Karel. No a víte, co já jsem za zvířátko? Kohout, Karel, správně. No a víte, jak dělá kohout? Výborně! Správně! No a představte si, že já, když jsem byl hodně mladý, tak jsem se vydal do světa a jel jsem do Ameriky. A tam kohouti nedělají kikiriky. Já jsem se musel naučit řeči jiných cizích zvířat. A víte, jak dělají kohouti v Americe? Ano, kakarodu. Takhle brušperský kohout nemluví, že? No, a tak si představte, já jsem teda byl v té Americe. A tam ty zvířátka všechny mluví úplně jinak. Tak si to zkusíme zopakovat, protože za chvilku bude pohádka o dvou housenkách, které jsou každá z jiné země, mluví každá úplně jiným jazykem a potkají nové kamarády, kteří taky mluví úplně jiným jazykem, tak ani rozumíte. Tak si to zopakujeme. Tak kdo mi pomůže? Kdo za mnou přijde a řekne mi, jaké tady třeba máme zvířátka na farmě a co dělají? Kdo se hlásí dobrovolně? Koho tady vidím? Ondrášku, půjdeš? Jo? Třeba i s Julínkou? A nebo koho to ještě? Já bych potřeba takových 5 dětí. 5 dětí aspoň. No výborně, zatleskáme. Tak, pojďme se tady podívat, jestli ještě někdo se rozhodne přijít, tak může. Tak si tady zopakujeme, co máme za ta zvířátka. Ondrášku, označ nějaké zvířátko na farmě. Kráva a kůň. A řekneš všem, jak dělá česká kravička? A nebo anglická? Anglická, tak řekni anglická. A Julo, ty víš? Nevíš? A Míško, ty víš? Jak ta kravička? Kravička, ano. Slovenská a anglická kravička, aby se spolu dorozuměli. Oni mluví obě stejně. A to mů. Ale česká, schválně. Jak dělá česká? Výborně. No a jaké tu máme ještě tu další zvířátko? Kůň, jak dělá český kůň? Hýhá. A anglický kůň dělá? Nej. Výborně. Tak a Míško, jaké ještě zvířátko na farmě? Ovečka, ano, a ovečka dělá, zkusit takhle říct? Bé, výborně. A anglická ovečka dělá? Mé, no, to spíš dělá myslím Německa. Jedna německá dělá mé a druhá mé, ovečka. No tady. A teda ta anglická ovečka dělá bába. Takhle. No. A kočička dělá stejně, to dělají obě mňau, mňau, že? A pejsek? Haf, haf, já český, že? A anglický dělá huf, huf, výborně. No vy jste mi pomohli, teďka už to máme úplně všechno, je to jasno. Tak děkuju, posaďte se a za chvíli začne. No, a tak ještě mám pro vás 3 upozornění, než začneme. A to jedno je, nekrmte a neplašte naše zvířata, jsou velice plachá. Prosím, vydělejte jakože prudké pohyby, aby se nevyplašili. Takový jemnoučky. A taky prosím, zvykněte své mobilní telefonky, pokud nějaké máte, aby vás nikdo nerušil. Ať se můžete koncentrovat a hlavně
zapojit svou fantazii, protože to bude dneska hodně potřeba. A poslední upozornění je... A to už jsem zapomněla, to nevadí. No a ještě bych vám teda jenom řekl, že ty dvě housenky, když se potkají, tak Jackie je z Brušperka. Ta se trošku učila angličtinu tady na škole a Toby, to je zase Američan. Takže ten moc česky neumí, ale trošku rozumí, protože pochytil něco ode mě, když já jsem tam tak jakože cestoval. Takže oni si rozumí, ale každý mluví svou řečí. Takže dávejte dobrý pozor, abyste ji rozuměli a krásně si to užijte. Začínají zvířátka na farmě a dvě hladové housenky. Enjoy! Já jsem unavená. Hello. Ahoy. Who are you? Já jsem housenka, kdo jsi ty? I'm Caterpillar too. What's your name? Já se jmenuji Jackie. A jak ty se jmenuješ? My name is Toby. Nice to meet you. Taky tě ráda poznávám. A kde to jsme? We are in America. Where are you from? Já jsem z České republiky. Oh, good beer. Jaromír Jágr and Václav Havel. Ano, to je má země. Well, welcome to America. Let me show you around. To jsem ráda, že mám nového kamaráda. Oh, look. Kdo je to? I don't know. Who are you? I'm a pig. And who are you? My jsme housenky. Pardon? We are caterpillars. What's your name? My name is Jimmy. And what's your name? Já se jmenuji Jackie. And my name is Toby. Nice to meet you. Nice to meet you. Toby, já mám hlad. I'm hungry too. Co to jíš, prasátko? What are you eating, pig? Raspberries. Yummy, yummy, tummy. Můžeme si s tebou dát pár malin? Yes. Here are 2 raspberries for you. Děkujeme. Thank you. You're welcome. Have a nice day. Ahoj, prasátko. See you later, pig. Yummy to my tummy. Yum, to je dobrota. Oh, I am tired. Let's go to sleep. Já jsem taky unavená, pojďme spát. Dobranoc, good night, sleep time. Teddy bear, turn around. Teddy bear, touch the ground. Teddy bear, show your shoe. Teddy bear, that will do. Aha, my jsme včera snědli růžovou malinu. Yes. Pink. Raspberry. Oh, look. Kdo je to? I don't know. Who are you? I am Cat. Meow. And who are you? My jsme housenky. Pardon? We are caterpillars. What's your name? My name is Kitty. And what's your name?
Já se jmenuji Jackie. And my name is Toby. Nice to meet you. Nice to meet you. Toby, já mám žízeň. I'm thirsty too. Yeah, co to piješ, kočičko? What are you drinking, cat? Milk. Yummy, yummy to my tummy. Můžeme si s tebou dát pár míček? Yes. Here you are. Děkujeme. Thank you. You're welcome. Have a nice day. See you later, cat. See you later, cat. Yummy, yummy to my tummy. Njom, njom, to je dobrota. I'm tired. Let's go to sleep. Já jsem taky unavená. Pojďme spát. Dobrou noc. Good night. Sleep right. White too. Aha, my jsme včera vypili bílé víčko. Yes, white milk. Oh, look! Kdo je to? I don't know. Who are you? I am from the sheep, and who are you? My jsme housenky. Gordon. We are caterpillars. What's your name? My name is Timmy, and what's your name? Já se jmenuji Jackie. And my name is Toby. Nice to meet you. Nice to meet you. Toby, já mám hlad. I'm hungry too. Co to jíš, ovečko? Blackberries. Můžeme si s tebou dát pár ostružin? Yes. Děkujeme. Děkujeme. Thank you. You're welcome. Have a nice day. See you later, sheep. See you later, sheep. Yummy, yummy to my tummy. Njom, njom, to je dobrota. Yummy to my tummy. Yum. I'm tired. Let's go to sleep. Jsem taky unavená. Pojďme spát. Dobrou noc. Good night. Sleep tight. Good morning, Jackie. Yeah, this is Cherry. You are black too. Aha, my jsme včera snědli černou ostružinu. Yes, blackberry. Oh, look, kdo je to? I don't know. Who are you? I am a horse. Nay, nay. Who are you? My jsme housenky. Pardon. We are caterpillars. What's your name? My name is George, and what's your name? George se jmenuji Jackie. And my name is Toby. Nice to meet you. Nice to meet you. Toby, já mám hlad. I'm hungry too. Yeah, co to jíš, Kaníko? What are you eating, horse? Mushrooms. Yummy, yummy to my tummy. Můžeme si s tebou dát pár hub? Yes. You are 5 grams mushrooms for you. Děkujeme. Thank you.
are black. You are brown too. Aha, my jsme včera snědli hnědou houbu. Yes. Brown mushrooms. Oh look, kdo je to? I don't know. Who are you? I'm a cow. Moo, and who are you? My jsme housenky. We are visitors. What's your name? My name is Vanessa, and what's your name? Your name is Jackie, and my name is Toby. Nice to meet you. Nice to meet you. Toby, já mám takový hlad. I'm hungry too. Yeah, co to jíš, kravičko? What are you eating, cow? Right. Yummy, yummy, to my tummy. Můžeme si s tebou dát pár hroznů? Yes. You are 6 purple currants for you. Děkujeme, thank you. You're welcome, have a nice day. See you later, Vanessa. See you later, Vanessa. Yummy, yummy to my tummy. Yum, yum, to je dobrota. I'm tired. Oh, let's go to sleep. Já jsem taky unavená. Pojďme spát. Dobranoc. Good night, sleep tight. Oh, I am tired.
Oh, look! Kdo je to? I don't know. Who are you? I am a rooster. Cock-a-doodle-doo. And who are you? My jsme housenky. Pardon? We are caterpillars. What's your name? My name is Carol. And what's your name? Your name is Shaggy and my name is Toby. Nice to meet you. Nice to meet Nice you. to meet you. Toby, nemám hlad. I'm hungry too. Co to jíš, kohouté? What are you eating, rooster? Apples. Yummy, yummy. To my tummy. Můžeme si s tebou dát pár jablek? Yes. Here you are. 8 red apples for you. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Very good. Děkujeme. Thank you. You're welcome. Have a nice day. See you later, Charlie. See you later, Charlie. Yummy, yummy to my tummy. Yum, dobrota. I'm tired. Let's go to sleep. Já jsem taky unavená. Pojďme spát.